Dobré ráno, pokoj všem vám. Vítám vás v obecenství Božího lidu. Když naše řady trochu prořídly, mládež nebo Aleš a část mládeže na tábořišti. Slovo na dnešní den. Přímým vzchází v temnotách světlo. Bůh je milostivý, soucitný a spravedlivý. To je z Žalmu 112 a věřím, že to můžeme taky dosvědčit, že Bůh je milostivý, soucitný, spravedlivý. A tak můžeme radostně děkovat Bohu Otci, který nám umožnil podílet se na slavném nebeském dědictví. Víte, že máme veliké dědictví. Že jsme vlastně boháči. Můžeme se podle toho taky chovat. A nebo si můžeme naříkat a stěžovat a být vlastně pořád nespokojení, přestože máme veliké dědictví. Je to v Kristu samozřejmě, je to skrze víru. Tak se budeme modlit. Můžete-li, povstaňte. Otče nebeský, děkujeme, že ty jsi nás hledal a našel. Děkujeme, že ty jsi Bůh, který zachraňuje, uzdravuje, který přináší světlo do tmy, který přináší lásku doprostřed nenávisti nebo zoufalství. A děkujeme ti za všechno, co jsi pro nás připravil v Kristu. Děkujeme ti za to dědictví, které máme. Prosím, aby si pozvedal všechny trpící, zemdlené, i ti, kteří jsou ve vězení, kteří pro víru jsou pronásledováni a trpí. Prosíme, buď s nimi a dej, aby obstáli. Amen. Tam mi někdo říká hezky amen a to mi připomíná, že dneska je takový speciální den na začátku června. 1. června je co? Den dětí. A protože na neděle vyšla na 3., tak máme takový, chtěl bych udělat takovou trošku lehčí bohoslužbu více pro děti. A s tím souvisí první píseň Má Pán Ježíš, má mě rád. Ale kdo by se cítil, jako, že je opominut, tak všichni jsme byli děti a všichni jsme Boží děti. Ale teď to bude hlavně pro ty věkově pod 15. Pán Ježíš,
Tak od 25. května platí zákon o ochraně dat. Já to tady musím zmínit, takže my bychom tady neměli nikoho jmenovat bez jeho souhlasu a i od vás bych do budoucna potřeboval podpisem stvrdit, že souhlasíte s tím, aby se vaše data používala tady pro vnitřní potřebu sboru a tak dále. Takže já se budu snažit to dodržovat, ale možná mě to někde ujede, nevím. Takže přivážím pozdravy a od bratra Bohumíla P. z Kutné Hory. A on mě pověřil, abych vás pozdravoval, takže myslím, že to je v souladu. Nepodepsal to, ale byli jsme na takovém setkání, které pořádají jednou za rok a je to setkání mužů, služebníků v lesích, někde v Posázaví, u obce Vlkovec a cílem je být prostě spolu, být u táboráku, povídat tak volně, co máme na srdci, čím žijeme, čím se trápíme, jak v té službě to prožíváme. A nevím, jestli jste v pátek zažili to počasí tady, nevím, kdo zmoknul, někdo zmoknul, to bylo odpoledne, kdy tady byla taková průtrž mračen, kroupy, prostě výchr, bylo to divoký a zrovna v té chvíli jsem měl výjíždět na ten pobyt, to je přespávačka v lese pod Širákem, jo. No, takže jsem úplně se na to netěšil, ale s modlitbou jsem vyjel a přijel jsem tam na místo a tam po dešti ani kapka tam nespadla. A celý ten den nic, prostě, a pak jsem se díval na radar, tak vlastně všude okolo, na Prahu i tady, prostě se to táhlo takový hustý pruh srážek a vichru. A tam v ty oblasti Benešov a Vlašim, tak tam to bylo prostě čistý. Tak mi to přišlo takový zajímavý, jak Bůh pro nás může udělat i to počasí. Jo. Takže ty pozdravy a tohleto je takový pobyt, který vřele doporučuji, protože tam se fakt člověk, je to prostě takový očistný a i duchovně povzbuzující. Tak, to je z toho pobytu a děkuju Bohu, že pro nás i to počasí připravil lokální. Tak, já bych teď předal slovo svědectví. Má Marek na pořadu dne. Tak pěkný dopoledne ode mě. Jak tady zaznělo, děti měly svátek, tak já bych se chtěl zeptat, co rádi dělají. Blíží se prázdniny, budou mít spousta volna. Tady už je nějaká fotka, která měla být o chviličku později, ale nevadí. Tak jsem se chtěl zeptat, co rádi děcka děláte. No, koupete se. Já mám trošku pocit, že dneska spíš ty děcka sice trošku vyrazí ven, ale že mají radši počítač a hry a mobily a takový. Nicméně je to asi 2 roky, když byl tady dětský den, tak jsem tady měl pro děti zamyslivce poznávačku, a zjistil jsem, že možná znají youtubery z celého světa, ale že nevědí, co žije třeba o kilometr nebo o dva dál s jim za chalupou. A já od malička rád chodím do lesa, ať s foťákem, s flintou, s dalekohledem. A mám tady pro vás pár fotek. Je to jenom, říkám, tady z okolí kilometru dvou. A ještě se zeptám děcka, jestli tady viděli někdo nějaký zajímavý zvíře v lese, případně jaký.
No, Šimone. Jelena jsi viděl tady. Mhm. Viděli jste. Mhm. Jezevce. Pštrosa, to jsem tu viděl taky. Mhm. Ale ten nebyl venku, ten byl za plotem. Za plotem. Aha. Tady si myslím, že nemusíme cestovat do Afriky nebo nikam jinam, ale že můžeme vyjít tady do lesa za kopec a můžeme vidět, kolik zajímavých zvířat a rostlin i Pán Bůh stvořil a co tady všechno prostě v okolí nás může žít. Když jsme trochu potichu, tak můžeme uvidět zajímavé věci. A tady bych se zastavil a zeptal bych se, kdy si myslíte, děcka, že toho v lese můžeme uvidět nejvíc, jakoby těch zvířat. V kterou dobu, takhle myslím. V noci, no. Úplně nejvíc, nejlepší je to buď to brzo ráno, nebo pozdě večer. A v poslední dobou jsem zjistil, že úplně nejvíc toho uvidím v noci. A to ještě, když je třeba zatažíno, když nesvítí takhle měsíc, protože i když svítí měsíc, tak ty zvířata jsou někde zalezlí, ale když je tma nebo i třeba prší, tak vyjdou ven a někde se pasou a cítí se bezpečný. Jenže když tady mám fotku z noci, tak toho moc nevidíte, ale dneska jsou i takové věci, noční vidění, které pracují na principu, že všechno studený je tmavý a co je teplý, tak svítí takhle. A je to moc pěkně vidět, sice to jsou většinou jen takovýhle obrysy, ale ta zvěř, že když se podíváte tím nočním viděním, tou termokamerou po poli, tak prostě ta zvěř takhle na první pohled svítí, že ve dne ji takhle nevidíte, ale v noci vidíte pěkně. Takže já teď paradoxně toho nejvíc vidím v noci a může se vám stát, že pak jdete a z obilí takhle na vás svítějí takovýhle parohy jelena. Tohle je v době, kdy ještě ty paroží bylo v líčí, takže i to paroží vyzařovalo teplo, takže prostě ty jeleni nebo prostě jiná zvěř takhle úplně svítí. Tady mám takový dvě malý videa, takže vidíte tady divočáku, já nevím, 25 na poli, jak běží, takže je třeba na kilometr, prostě na první pohled uvidíte tu zvěř. To je jedno takový krátký video, ještě tam bude jedno. Nebojte se, nebudu je střílet. Tady uvidíte, že i v noci ta bachyně, která je tam vede, tak za chviličku přijde na vítr, ucítí mě a odvede je do bezpečí. A já když jsem se díval na tyhle ty fotky z té noci a viděl jsem, jak ty zvířata svítějí, tak jsem si uvědomil, že podobný je to i v našich životech, že i my máme být světlem pro lidi kolem nás a že záleží na nás, jak se rozhodneme, jestli naše srdce budou studený a chladný a staneme se vlastně pro svý okolí neviditelný, anebo jestli v našich srdcích bude hořet Boží láska a naši kamarádi, naši spolužáci, učitelé to na nás uvidí, jak my svítíme a budeme jim moc i trochu toho Božího světla předat do jejich životů. A tak bych vám přál i teď o prázdninách, abyste neseděli jenom u počítače, ale abyste vyrazili i tady kousek za chalupu do lesa a něco i z toho Božího stvoření mohli vidět a abyste přinášeli i světlo lidem kolem vás.
To je skvělé, co všechno můžeme vidět. A ještě když máme termovizi, tak je to úplně úžasný. Takže by nás někdy Marek mohl vzít asi po jednotlivcích, jo. To... No. Tak, budeme teď Pána chválit a budeme zpívat písně Pánu. Když byl v pátek ten den dětí, tak budeme i chválit taky dětskou, dáme si pampelišky.
tady těch dětí moc není, ale lok roztroušený. Chci se vás zeptat, děti, jestli máte někdy taky svůj nevydařený den, takový špatný den prostě. Ráno se vstane, už jak se člověk vstane, tak je to takový zvláštní, levou nohou se říká. A pak se jako nedaří ty věci úplně, jak bychom chtěli. A teď se blíží vysvěcení. Pro někoho to může mít dobrý den, pro někoho to může mít špatný den. Těšíte se na vysvěcení? Nevidím žádný jásání ani žádný děs, takže to bude asi v mezích normy. Ať to dopadne, jak to dopadne, Bůh se nemění, Bůh vás miluje, ať máme vydařený den nebo nevydařený, ať je vysvěcení hezký, nebo to není úplně podle vašich představ. A on nás slyší, když k němu přicházíme, když k němu voláme. A to je i v těch nevydařených dnech, právě v nich. Já jsem měl jeden takový ve středu. Něco na mě lezlo, jako myslím nějaký viry. Marián byl týden doma nemocný a to se projeví prostě, takže jsem taky cítil, že to ve mně bojuje. A v jedné rodině jsme měli vyučování o duchovním boji a ono to tak jako korespondovalo jako s praktickým otestováním, jak ten duchovní boj uplatňuju já ve svém životě. A pak jsem byl v Havličkově Brodě něco vyřizovat, pak jsem tam šel na nákup a stoupil jsem si do fronty, do ty špatné fronty na pokladnu, kde to prostě zatuhlo, ostatní už prošli a ta moje zrovna zatuhla. Jo. To jsou takový naschvály, nevím, jestli to znáte. Nebo jestli se to děje jenom někdy mně. Pak jsem vyjížděl z Brodu a přede mnou vznikla dopravní zácpa. Prostě najednou tam někdo něco zazmatkoval a kamion a prostě. Tak to ve mně tak jako různě vřelo. A pak jsem přijel domů, zavíral jsem auto. Teď, jak jsem dovíral okýnka, tak najednou lup, prásk a zadní okýnko u auta sjelo, spadlo, praskl tam nějaký úchyt a tím pádem to auto zůstane otevřený, jo? A může do něj pršet, může do něj každý vlíst. Jo? Takže takovýhle jakoby na schvály, jsem si říkal, ten zlej se tak snaží, právě když jsem mluvil o tom, jak se s ním máme vypořádat, tak mě chce fakt naštvat. A člověk pak má někde takový chvilky, že pochybuje, jestli mě Bůh má rád, nebo jestli mě ještě chrání, nebo jestli kam až to může dojít. Takže to byla taková práce na odpoledne a musíte mít ještě speciální díl. A abych po tom dni, abych udělal si nějaký, jak bych to řekl, zážitek nebo radost, tak jsem si říkal, že si půjdu večer zalítat. A tak jsem si vzal letadlo a čekal jsem, až se uklidní podvečer, je nejmenší vítr. A ten týden pořád byl takový docela silný vítr. A tak ten podvečer se to sklidnilo mezi 8. a 9. tak jsem si vzal letadlo, šel jsem. Můžeme pro demonstraci ukázat, jak vypadalo. A šel jsem tady za kostel a tak se sem, jakože se tam uklidním. No a první let to bylo takový jako proti větru a řídil jsem to, ale s boží pomocí jsem ten let zvládl, protože ono tam začalo zase foukat. Jo? Prostě ten vítr neustával ani ten podvečer, takových 7 metrů za sekundu a ono to je docela už znát pro to letadlo. A šlo to na Olešnou, já tomu říkám zlý vítr, Olešňák.
že ten odnáší takový lehčí letadla. No, ale já jsem s Boží pomocí přistál a bylo to dobrý a věděl jsem, že už to mám zabalit a jít domů. Ale neposlech jsem se, znáte to děti, že někdy víte, co máte udělat, ale neposlechnete to. Prostě taková ta neodbytnost, nějaký nutkání, něco. Takže jsem to zkusil ještě jednou. Takže jsem ho vypustil, zlítnul jsem. A on jako proti tomu větru skoro stál na místě, a když se to dalo po větru, tak to bylo velkou rychlostí, prostě letělo to ode mě. A tak se udělal takový dva okruhy a najednou se vzdaloval a teď proti tomu větru jsem pořád se ho snažil držet, jenže už se začalo taky sešeřívat a najednou byl hodně daleko. Najednou byl nad lesem, tam nad Olešnou a už jsem rozeznával jenom malinký obrysy a věděl jsem, že je zle. A tak jsem volal k Bohu, to byla modlitba, jo, vroucí, ale ono to nepomohlo. Bůh asi řešil jiné věci, možná nějaké boje v Sýrii a tak. No a já jsem viděl, že to letadlo odchází ode mě, tak jsem ho volal zpátky, vrať se, jo, ale ono se nemínilo poslechnout. A pak bylo už tak maličký a tak jako najednou už jsem na vysílačce měl ztráta signálu, to vám začne tak bzučet a jak jsem si říkal, tak naschledanou. A samozřejmě ještě jsem to zkusil, jakože jsem se tam jel podívat, jo, na tu Olešnou a už večer moc nebylo nic vidět. Já jsem si říkal, zítra ráno se tam pojedu podívat. No, takže jsem vyrazil ráno ve čtvrtek a na kole projížděl jsem. Máme tady krásnou krajinu. Když hledáte letadla, tak si to všimnete, jak je to krásný. A jaký pole, louky a směrem na Habr, já jsem jel až do Kámen, Sedlec, Veselá, Jiříkov. Ale kolik tam je zákoutí, kde to letadlo může být zapadlý, kde prostě ho nenajdete. Proč česával jsem to všechno a nic? Tak jsem se vrátil s nepořízenou, a pak přišla ta bouře a krupobytí a všechno. Pak jsem měl ten výjezd do toho Vlkovce, takže jsem tady nebyl. A v sobotu odpoledne letadlo přišlo domů. Přišlo a mělo nohy souseda BB, který ho přinesl a říkal, že mu ho předal nějaký pan FB tady ze sousedství, kterému ho předal další člověk, který se jmenoval PB. Všichni začínají nějak od B, to je zajímavý. Takže Bůh v tom měl nějaký prsty. A zkrátka letadlo je tady. Doliční předmět donesu. Vrátilo se nepoškozené, to je úplně zázrak, jako, protože jsem nevěděl, jak to přistane. Že? Přistálo to na nějakým asi vysokým stromě a pak asi ten vichr ho sundal trochu níž a našli ho někde na kraji lesa, tady u Olešný. A v podstatě má to cenu asi takového slušného mobilu, no, prostě, který nosíte v kapse. Asi byste toho taky nechtěli ztratit, že jo. A když ho znovu najdete, to je jako když dostanete dárek. Já jsem se mohl radovat, ale pro mě ta zkušenost, jo, že
Bůh nás zkrátka slyší a i když my máme špatný den, on slyší i to naše volání a vidí ty naše zápasy a může s tím něco udělat. Nemusí to dopadnout vždycky takhle dobře, jo, ale chci říct, aby jsme nepochybovali o Boží lásce. I když se někdy nepřítel snaží, i když máte různé problémy, Bůh je věrný. On nás slyší a miluje nás, protože jsme jeho děti. Amen. Tak teď bych rád dětem požehnal. Dneska to zkusíme zvládnout s dětma celý shromáždění. Kázání bude takový kratší a bude taky na téma služby dětí. Takže teďka bude píseň 38. Vše, co mohu dát, je chvála. Vše, co mohu dát, je chvála, vše, co mohu dát, je dík, vše, co mohu dát, je zvednout hlas, ty chvále tvé. Vše, co mohu dát, je chvála, vše, co mohu dát, je dík, vše, co mohu dát, je zvednout hlas, ty chvále. Cítím, že se mne tvá ruka
Hledal jsem v Bibli takový příběh, kde Bůh si používá děti, kde zapojuje děti. A pár jich tam je. A jeden z nich je v 2. královské, v 5. kapitole. A je to příběh o Námanu syrském. 2. královská, 5. kapitola. Zkusme si to představit, ten příběh, jak to vypadalo. Náman, velitel vojska aramejského krále, byl u svého pána ve velké vážnosti a oblibě, protože skrze něho dal Hospodin Aramejcům vítězství. Tento muž, udatný bohatýr, byl postižen malomocenstvím. Jednou vyrazili z Aramu hordy a zajali v izraelské zemi malé děvčátko. To sloužilo Námanově ženě a řeklo své paní: kdyby se můj pán dostal k proroku, který je v Samaří, ten by ho jistě malomocenství zbavil. Náman to šel oznámit svému pánu, tak a tak mluvilo to děvče z izraelské země. Aramejský král řekl: vyprav se tam a já pošlu izraelskému králi dopis. I šel, vzal sebou 10 talentů stříbra, 6000 šekelů zlata, desatery sváteční šaty. Izraelskému králi přinesl dopis. Jakmile ti dojde tento dopis, s ním jsem poslal svého služebníka Námana, zbav ho malomocenství. Když izraelský král dopis přečetl, roztrhl své roucho a řekl: jsem snad Bůh, abych rozdával smrt nebo život? Že ke mně posílá někoho, abych ho zbavil malomocenství? Jen uvažte, pohleďte, že hledá proti mně záminku. Když Elíša, muž Boží, uslyšel, že izraelský král roztrhl své roucho, vzkázal králi: proč si roztrhl své roucho? Jen ať přijde ke mně, pozná, že je v Izraeli prorok. Náman tedy přijel se svými koni a s vozem, zastavil u vchodu do Elíšova domu. Elíša mu po poslovi vzkázal: jdi, omýj se 7x v Jordánu a tvé tělo bude opět zdravé, budeš čist. Ale Náman se rozlítil a odešel. Řekl: hle, říkal jsem si, zajisté ke mně vyjde, postaví se, bude vzývat jméno Hospodinovo, bude vzývat svého Boha, bude mávat rukou směrem k posvátnému místu a tak mě zbaví malomocenství. Což pak nejsou Damašské řeky, Abana a Parpar lepší než všechny vody Izraele? Což pak jsem nemohl se obmýt v nich, abych byl čist? Obrátil se a rozhořčeně odcházel. Ale jeho služebníci přistoupili a domlouvali mu: otče, ten prorok ti řekl důležitou věc, proč bys to neudělal? Přece ti řekl, omýj se a budeš čist. On tedy sestoupil, ponořil se 7x do Jordánu podle slova muže Božího a jeho tělo bylo opět jako tělo malého chlapce. Byl čist. Vrátil se k muži Božímu a celým svým průvodem přišel, postavil se před něho a řekl: hle, poznal jsem, že není Boha na celé zemi, jenom v Izraeli. Tak tolik z příběhu. Já jsem doufal, že tady bude víc dětí, třeba Jáchym, toho jsem potřeboval zapojit do hry, ale
Mohli bychom zapojit třeba Matěje. Matěj by byl jako ten Náman. Můžeš tady předstoupit, že bys reprezentoval Námana. A teď si to představte, byl to udatný bohatýr, byl vojevůdce, byl u svého pána oblíbený, chodil ve zbroji teda, možná, že tam má nějaký pancíř pod tím, ne? Byl to zkušený válečník, prostě boží muž. V tom smyslu jako dobyvatel. A stalo se něco, co nikdo nečekal, přemohl ho nějaký bacil. Nějaký malomocenství. A to je ošklivá nemoc, která se vám zavrtá do těla, začne to na kůži vidět, takový bílý fleky. Na něm vidět, že je malomocný. A je to vidět na kůži, pak vám postupně odpadávají kousky masa, někomu podáte ruku a zůstane mu tam kus něčeho a tím ho nakazíte. Takže ty lidi musí žít v izolaci. A nebylo mu pomoci, lidsky mu nebylo pomoci. A pak se tady mluví o nějaké malé holčičce, která byla zajata při vpádu do Izraele, takže izraelská dívenka, která musela posluhovat v té paní Námanové, bych řekl. Kdo by představoval paní Námanovou? Nemáme tady dostatek herců. Budeme muset použít někoho staršího. Ale dáme paní Námanovou. A pak malou dívenku, která jenom řekne té paní Námanové takovou důležitou informaci. Malou dívenku, Johanko, vládeš to? Malá dívenka z Izraele. Malé děvčátko. A tak Milušku můžeš dělat paní Námanovou. Tak chudák pan Náman měl malomocenství, všichni se u něj drželi radši kousek dál, přestože to byl udatný bohatý, je to u svého krále oblíbený. Paní Námanová mu to dávala víno, starala se o něj. A trápila se nad tím. A teď tam byla ta malá holčička. A ta řekla, kdyby se ten pan Náman setkal s božím mužem, s prorokem v Izraeli, ten by mu jistě pomohl. Zvládneš to? Říct takovouhle věc. Kdyby se setkal Náman s božím mužem, ten by mu pomohl. Zkus to takhle předat paní Námanové, když to tam říct. Tak větší dívenka nějaká to zvládne? Kdo to zvládne? Tak já ji to vidím na očích. Co? Já ji to vidím na očích. Co to řekne? No, ne, co by řekla? Jo, co ti řekla? Aha.
Je to jenom taková jednoduchá věta, jo, která změní že když si sednu a ty tady zůstaneš, tak paní Námanovou už taky nepotřebujeme. Takže tady zůstává Náman, který je pořád malomocný, poradil se se svým králem, ten ho vyslal do Izraele s dopisem a ten dopis vlastně obsahoval nějaké nařízení. A bylo tam nařízení pro izraelského krále, který může být třeba Šimon. A teď mu ho doručíš. A teď ty si přečteš, že vlastně ti tam sousední král aramejský, který byl velmi mocný, nařizuje, aby si uzdravil Námana syrského. A tady je psáno, že když to četl, tak roztrhl své roucho. Nemusíš trhat triko, ale jako symbolicky to tak jako... tam je řečeno, jsem snad Bůh, abych rozdával smrt nebo život? Posílá ke mně někoho, abych ho zbavil malomocenství? Určitě proti mi hledá záminku. Tak to je tvoje řeč. Zkus to nějak zahrát. Jsem snad Bůh, aby ke mně někdo posílal toho, aby ho uzdravil od malomocenství a dal mu život nebo smrt? Já určitě proti mě hledá nějakou záminku. Výborně. Tak, děkujem. To byl. Takže, když se Elíša dozvěděl, můžeš sednout, Elíša se dozvěděl, že vlastně ten král je nešťastný, roztrhl roucho a tak, tak řekl, pošli ho ke mně. A tak třeba... Kdo bude hrát Elišu? Michal? Michal bude Eliša. Pošli ho ke mně a můžeš zůstat jako sedět. Eliša zůstal tam, kde byl a řekl, ať ten Náman syrský se vším průvodem, ať přijde ke mně. Jo? A tak tedy malomocný Náman cestoval, přišel až k tomu Elišovu domu s karavanou. Ale Elíša se ani neobtěžoval, aby vyšel ven a poslal k němu svého služebníka. Představte si, to je prostě takový jako urážka, že jo? To je oficiální delegace, představitel sousedního státu a docela mocného s průvodem a Elíša ani nevyjde ven. A poslal tam nějakého sluhu se vzkazem, ať se jde 7x ponořit do Jordánu. Tohle to už bylo na toho Námana dost. Teda. To se naštval a řekl, já jsem si představoval, že mě nějak uzdraví, že to nějak udělá, že bude mávat s rukama k nějakému posvátnému místu a tak. Prostě měl nějakou představu. Ale nebylo to podle té představy. Stává se vám, že někdy Bůh dělá věci a není to podle vašich představ. A nás to naštve. Jak se Matěj umí zlobit. Hrozně. Rozhořčeně odchází. Odchází prostě a dost. Kdyby tam byly dveře nějaký, tak s nima bouchne. Ale protože tam nebyly, tak jenom odchází. A teď přišli na scénu jeho přátelé. Teď budeš hrát jeho přítele. A ty mu domlouvali. Řekli,
ten prorok ti řekl důležitou věc, proč bys to neudělal? Proč bys přece ti řekl, obmyj se a budeš čist? Připomínali mu to slovo. Takže zkus mu to připomenout. Hele, no tak na mami. Teď ten prorok ti řekl, co máš udělat, tak to udělej, když nechceš být malomocný a chceš být zase jako dřív. Teď ten prorok má pravdu, je to přece boží posel. Na tom něco bude. No, dobře. Tak, díky. A teď přijde, tady si uděláme takový jako pomyslný Jordán, pojď sem za kazatelnu. A ponoříš se do toho Jordánu, jo? To znamená, že tam se ponoříš celý. Jednou a znovu. Po druhý a znovu. Po třetí a znovu. Pořád nic, pořád je malomocnej. Po čtvrtý, po pátý, po šestý. A teď, kdybys přestal, tak budeš pořád malomocný. Ale on poslechl to slovo. Po sedmý. Já to schválně chci, děkuju. Tím tvoje úloha končí. Teď je čist. Vidím, že na něm žádný malomocenství už není. Tam je důležitý, aby jsme i my poslechli, když nám Bůh něco řekne, to slovo přesně. Když řekne sedmkrát se ponořit, tak se sedmkrát ponořit, ne šestkrát. Teď to jenom shrnu a budem moct končit. Náman díky tomuhle uvěřil. Díky tomu, že se ho Bůh dotkl, že ho zachránil, že ho uzdravil. Ale kdyby odešel v té chvíli, kdy byl naštvaný, tak by roznášel nedobré zvěsti o Izraeli a o dalších věcech. Tak, v našem životě mohou nastat zlé věci. V životě každého z nás může přijít něco, že se dostaneme na takové místo, kde být nechceme, jako ta holčička. Určitě si to nevybrala, že by chtěla být v zajetí, že jo, Johanko, že bys nechtěla být v zajetí. No, to se ti nedivím. A někdo může takové nedobrovolné místo považovat třeba místo ve škole. Jste tam, jako nejste tam úplně rádi. Ale zkrátka, Bůh si může použít i to, co se nám nelíbí. A ty nepříznivé situace v našem životě může použít, aby mohl naplnit svůj záměr. Takže ta holčička byla na tom místě a mohla říct tu větu, to poselství, to slovo. Kdyby se setkal s Božím mužem, a my to můžeme převést do toho pohledu, když by se setkal s Ježíšem, on by ti mohl pomoct. Když se setkáš s Ježíšem, on ti může pomoct. Tohle může zvládnout i dítě, tuhle větu, tohle poselství vyřídit. A další věc, ta dívka měla odvahu a měla správná pohotová slova na srdci a ona tomu taky věřila. Nezáleží na věku. I děti můžou být posly boží zvěsti nebo božího království. Takže Bůh si používá i děti. Další věc, králové, který to řeší na oficiální úrovni, který to řeší podle nějakých způsobů politických, pošlou dopis, ale vlastně nemají skutečnou moc nad lidským životem. Nemají moc někomu navrátit zdraví a život. Spíš ho můžou jenom poškodit, ale navrátit už ne.
A ten král izraelský si to velmi dobře uvědomil a byl vlastně v zoufalé situaci a on to chápal jako, že to je proti němu, že po něm chtějí něco, co on nemůže, a roztrhl to své roucho. Skutečnou moc má jenom Bůh. A otázka uzdravení nebo vrácení života je v boží kompetenci, v boží moci. A nestačí jenom vědět, že Bůh toho je schopen, ale je potřebný i zatím jít. Tak jako ten Náman zatím šel. On to chtěl, to uzdravení. On to požadoval. On potom toužil. Neřekl, no, tak jestliže mě Bůh postihl nějakou nemocí, tak se s tím nedá nic dělat. On prostě jasně vyjádřil vůli. Chci být uzdraven. To je důležitý. A Bůh pro něho měl připravený řešení a bylo to trošku kostrbatý, musel dojít do Izraele. Přes krále to nešlo, tak šel za prorokem a ten se s ním ještě nesetkal osobně, ale dal mu slovo. A někdy stačí jenom slovo, které dostaneme od Pána, abychom na základě toho byli uzdraveni. Když uvěříme tomu slovu. Jenže Náman tomu nechtěl uvěřit a dokonce ho to naštvalo, urazilo ho to, protože měl jinou představu. A znovu podotýkám, i u nás se to stává. Máme jinou představu, jak by Bůh měl jednat, a když to není podle našeho, tak to nepřijmeme. Buďme pokorní a naslouchejme tomu, co s námi Bůh, jak nás chce on vést, nebo co nám ukazuje jako cestu i pro to naše proměnění, uzdravení, záchranu. Mnoho lidí se uráží na Kristu, prostě si řeknou, co prostě ten může pro mě udělat. A přitom je to cesta záchrany pro věčnost. A naštěstí ten Náman měl dobré přátele, kterým důvěřoval. A ti mu opravdu dobře poradili a tím, že Šimon je dobrý herec, že to uměl tam předat a přemluvil Matěje, že to zkrátka má zkusit, že to nemá vzdávat. Dobří přátelé jsou dar a pomáhají v těžkých chvílích. Tam, kde by nás ďábel těsně před cílem, těsně před tím uzdravením, vlastně by nám to ďábel vzal, tak když přijdou přátelé, tak nás posunou správným směrem, povzbudí. A takový neocenitelný přítel je i Duch Svatý, osobní přítel každého, kdo patří Kristu. Je to pomocník, učitel, který nás vede, který nám domlouvá, ukazuje tu cestu. A pak je na nás poslechnout. A poslechnout správně, přesně podle toho slova jednat. To znamená, když řekne Bůh 7x, tak 7x. Závěr. I jako malé děti můžeme ovlivnit něčí život. Můžeme mu říct slovo, pozvání. Kdyby jsi poznal, kdyby se setkal s Ježíšem, on ti pomůže. Tohle zvládne i malý dítě. A měli bychom to zvládnout i my dospělí. Být na tom místě, kde lidi nějak trpí, něco prožívají, můžeme jim říct, když se setkáš s Ježíšem, on ti pomůže. A my sami máme Ježíše v sobě, svým způsobem jeho duch v nás přebývá, takže i my máme možnost to setkání zprostředkovávat. Původně jsem chtěl teďka zkusit, jestli to malí děti zvládnou, kdo to zvládne, takovouhle větu říct, kdybys
se setkal s Ježíšem, on ti pomůže. Ale nemáme tady soutěžní týmy, necháme to někdy na lavinu. Tím bych ukončil dnešní kázání a prosím, aby jsme teď povstali k modlitbám. Já to pak uzavřu. Pane Ježíši, děkujeme ti, že nám dáváš víru a že tě můžeme poslechnout a že můžeme vidět ten cíl před sebou, to tvoje království. Děkujeme ti, že tak jako ten náma uvěřil tobě, že jsme to mohli poznat jen, že ty jsi ten nejvyšší Pán. Tak ti prosíme i za naše děti, aby to měli před sebou jako tu nejdůležitější věc, aby tě poslouchali. Aby jim to mohli být dobrým příkladem. Tak se prosím, aby si jim požehnal. Amen. Amen. Děkujeme ti, pane Ježíši, že jsi nám takto prostě pomáhal a že máš všelikou moc na lidi i na zemi a že chceš nám pomáhat i nadále, abychom byli stále s tebou a abychom chodili v těch tvých přikázání a hledali u tebe vždycky pomoc. Tak ti to všechno chválíme a děkujeme. Prosíme o tvé provedení v těch dalších dnech. Amen. Amen. Pane Bože, děkujeme za tvé slovo a za to, že jsi náš lékař dobrý a že tebe máme důležit, že nám přidáváš vůli a přidáváme i zdraví Ducha svatého prostě. Že jsme tak důležit a prostě nezajímá jsme za naše nejvyšší všude a pro všechny trpící. Prosím, východ městí. Přidej tady Ducha Chvěta Svatého do našeho srdce, aby jsme vyvěřovali a přivítávali všem na tvou vůli, nebo ty, můžeš podívat všem, děkujeme ti, pane Ježíši, že nás miluješ, že nás slyšíš, že reaguješ na naši víru a když k tobě přicházíme, takže ty nás nikdy nevyženeš ven, že ty jsi pomocí a zjevením boží lásky a milosrdenství. Díky, že nás uzdravuješ a pozvedáš i v těžkých chvílích a že pokud se dostaneme do problémů i na místa, kde bychom nechtěli být, tak ty si to, Bože, můžeš použít ke svému záměru, ke svému plánu a dej, abychom tak pokoře byli poddáni pod tvou rukou a byli ochotní o tobě svědčit na každém místě, tak jak to malé děvčátko.
Děkuji ti za všechny přátele, za všechny lidi, kteří jsou nám na blízku, kteří jsou povzbuzením a posilou na cestě víry. Amen. Můžete se posadit. Budeme zpívat píseň 220. Tvá vzácná milost. A pak bude večeře Páně. Přátelé, bratři a sestry, jsme účastníci největší a nejsilnější smlouvy ve vesmíru, kterou ustanovil sám Bůh a platí na věky. A je to smlouva, která je stvrzena prolitou krví Pána Ježíše Krista. On dal své tělo za nás, abychom my nemuseli nést následky svého hříchu a jeho ranami jsme byli uzdraveni. Jsme součástí téhle smlouvy a ta smlouva je důležitá, vážná. Nechtěl bych, aby jsme to brali jenom jako rituál, ale připomínáme si to, co jsme, co máme v Kristu, co nám Bůh daroval, věčný život, odpuštění, vymazání dlužního úpisu. A my to jenom stvrzujeme. My patříme Pánu, už nepatříme sami sobě a On se o nás taky stará. Kdykoliv tedy jíte tento chléb a pijete kalich, zvěstujete smrt Páně. Dokud on nepřijde, my čekáme jeho příchod.
Kdo by jedl tento chléb a pil kalich páně nehodně, proviní se proti tělu a krvi páně. Nechť každý sám sebe zkoumá, než tento kalich jí a z toho, tento chléb jí a z tohoto kalicha pije. Kdo jí a pije a nerozpoznává, že jde o tělo páně, jí a pije sám sobě odsouzení. Tělo páně znamená, že všichni mu patříme. Všichni, kdo mu patříme, tvoříme jeden organismus. A máme i jeden za druhého určitou zodpovědnost. Podpírat se, pomáhat, sloužit jeden druhému. Rozlišujme to. Ďábel vede lidi k izolovanosti, k nezájmu. Bůh nás vede ke spojení, k zájmu o druhé. Budu se teď modlit. Můžete zůstat sedět. Bože, Otče, vyznáváme, že jsme s tebou ve smlouvě stvrzené prolitou krví Pána Ježíše Krista. Uznáváme, že on nesl náš hřích, naši nemoc, bolesti, strach i bídu. Skrze jeho oběť jsme vykoupeni z otroctví hříchu, z moci prokletí a je nám dokonale odpuštěno. Jsme svobodné, milované Boží děti. Rozsuzujeme se ve světle tvého slova, doznáváme své hříchy a přijímáme Ježíše jako pána a velekněze a ty jsi věrný, abys nám odpustil. Amen. Pán Ježíš tu noc, kdy byl zrazen, vzal chléb, vzdal dík, lámal jej, řekl, to je mé tělo, které se dává za vás. To čiňte, kdykoliv budete jíst na mou památku. Stejně vzal po večeři i kalich a řekl, tento kalich je ta nová smlouva spečetěná mou krví. To čiňte, kdykoliv budete pít na mou památku. Poprosím teď Petra, Jardu, aby mi přišli asistovat. A Sosi tady není, aby preludoval. No, tak to nějak.
Můžeme teď Pánu poděkovat. Otče v nebi, my ti děkujeme za převzácnou Kristovu krev, která nás vykoupila, která nás očišťuje, která nás propojuje v jedno tělo. Děkujeme ti za vše, za to dědictví, které jsi pro nás v Kristu připravil. A společně voláme Otče náš, který jsi na nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší, dej nám dnes, a odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, a neodtav nás od zlého, neboť Tvé je království, i moc, i sláva, amen. A ve vašem srdci, ať vládne mír Kristův, k němuž jste byli povoláni, v jedno společné tělo. A buďte vděční. Slovo Kristovo, ať ve vás přebývá v plnosti. Amen. Můžete se posadit a ještě krátce oznámení. Dneska je 17 hodin v Chotěboři, něco víc, téma bohoslužeb. Bude to v tom kopu, v tom klubu, kde se teďka schází. Úterý máme setkání takové technické skupiny ohledně rekuperace větrání v 18.30 úterý. Pavel, Jindru, Dáňa
ze starších Petr, jestli může, a Marek a já. V pátek budou základy víry poslední, 8.6. v 16.30. Příští týden tady by měl sloužit Miloš Indra a já v Krasoňově. Z důležitých věcí, které jsou teďka ještě blízko před námi, 4.6. pondělí bude téma přednášky Děti a okultismus. Chci to vřele doporučit. Bude to v CB v Havlíčkově Brodě. Libor Trousil, kazatel, ale je i v tyhle oblasti fundovaný, takže to bude velmi kvalitní přednáška právě na to téma, aby naše děti nežily v okultismu, ale to jakým způsobem se to děje a co všechno v tom je. Takže vřele doporučuji pondělí v 19 hodin CB Havlíčkův Brod. Je to v rámci EGLOW, ale týká se to nás všech, výchova dětí, péče o ně. Potom 12. budeme mít staršovstvo, to je až další týden. Na neděli 17. června církev bratrská vyhlašuje sbírku akce Podpoř svého vikáře. Bude to na podporu vikářů. Já to říkám už teď, abyste se mohli na to psychicky a i finančně připravit. Pokud to budete mít na srdci, abyste podpořili nové mladé služebníky, kteří jsou nějakým způsobem zapojeni a jejich služba prostě potřebuje určitou podporu. Ten dopis dám na nástěnku, nebudu ho tady číst, ale je to vlastně jako taková péče o duchovní vývoj pro budoucnost, jo, pro další generaci. Takže to je sbírka a na toho 17.6. také bude hledání pokladu, budou mít děti odpoledne. Tak možná někdo, kdo najde ten poklad, tak ho možná do sbírky rovnou. Pak v narozeniny, teď je to zase to GDPR, General Data Protection, musíme chránit data, takže nesmíme oznamovat vlastně narozeniny, nebo bych říkal datumy a neříkal jména. Tak já tady mám Ondru H., kterému přejeme. Pak je tady Šidláková Z, Jindra M, Lachmanová L. Až budeme mít souhlas od vás podepsaný, tak to můžeme říkat i plně, jinak to zrušíme, tuhle tu kratochvíli. Tak, přejeme Boží požehnání samozřejmě a radost do života. Z mé strany je to všechno. Jestli máte vy nějaké informace, oznámení? Nemůže být vstup na úterek volnej? Vstup? Jo, asi by se to... Když to nebude nějaký konfliktní, tak to určitě jako bude. Snažíme se prostě teďka nabrat informace, jo? Jako... Že to nebude, spíš to bude informační schůzka. Tak. Jenom krátce, že na biblický stezce Aleš s naším družstvem se umístili na 22. na 12. místě, ale oni možná k tomu řeknou asi příští týden třeba. Jo, dobře, děkujem. Takže nebyl to propadák, ale jsou někde tak v normě.
Dobrý, tak další oznámení nejsou. Takže pán vám požehnej a budeme ještě moc komunikovat u kávy.